Proč je chůze lepší než běh pro hubnutí? Mnoho lidí se diví, že běh, který sice spálí více kalorií než chůze, je horší pro hubnutí z několika různých důvodů. Problém je, že běh stresuje naše tělo, zvedá kortizol a za 30 minut běhu, tedy 30 minut zvedáme ten kortizol a zvedáme ten stres, protože člověk, který má nadváhu, má automaticky nutriční deficity, hormonální nerovnováhu a malé energetické zásoby. Takže už do takhle vystresovaného a vyčerpaného těla přidáváme další stres a ještě více ho stresujeme. Navíc běh zvyšuje chuť k jídlu a hlad a také nás stojí vůli. A chůze nám naopak snižuje stres, ještě když půjdeme do lesa, tak třeba nám zvýší imunitu a nezvyšuje nám chuť k jídlu, takže to s chůzí nemůžeme nikdy přehnat. Oproti tomu cvičení s čínkama, tak tam stresujeme jenom během té série. Takže pak 2 až 3 minuty třeba odpočíváme. A když se podíváš na ty debatní kroužky normálních lidí, tak opravdu se nestresují moc během toho cvičení. A pokud ti tohle pomohlo, tak rozhodně doporučuji podívat se na můj videokurs na přerušovaný půst, který ti zase pomůže se stravou.